Desítky nových členů hlásí každý den Modrý tým. Příznivci pravicové politiky z celé České republiky se registrují přes internet, poštou nebo v městečkách řešení ODS. Ten stánek tady podporuje ODSku v kampani, nabízíme informace ohledně Modrého týmu. Je to super, hlavně v těch menších městech je větší poptávka, což nás velice těší, takže jsme za to rádi. Mně se to moc líbí, tento projekt. Bezvadný rys je v tom ten, že ti lidi mladí, zejména mladí, nejsou tam jenom mladí samozřejmě, ale v drtivé většině jsem přesvědčen, že oni jaksi nehází do koše tu politiku, že prostě nad tím nemávnou rukou, že se, jsou ochotní se k tomu přihlásit a že už v tak poměrně mladém věku tu zodpovědnost sobě nacházejí, tak to je samozřejmě prima, to se mi na tom ohromně líbí. Modrý tým je určitě výborný nápad, je to naprosto standardní a tradiční nástroj ve vyspělých demokraciích, tyhle ty týmy podporovatelů, jsem moc rád, že jsme se na tuhle cestu vydali.